No, cestou sem v autě jsme studovali dětkové výsledky. Je třetí nejhorší golman v lize. Jenom jo. To je dobrý, ještě ne. A ty dva jsou horší, chytali jenom jednou. Za nás, viď? Ale to kankáři, protože když přišel golman, tak tam postavili rolbaře, vole. Jeden nemá ruku a druhý nohu. To porovnávali jako zákroky v absolutní hodnotě. To ještě není dobrý. To bude playoff, všechno, co se hraješ do půlky, se budou každý rok přidávat další divizi pro větší chudáky a větší chudáky, jo. Co? Kdo by to svázal, vole? Já nevím. Jdi malej?